Milé děti, přišli jsme sem proto, že dobře víme, jak moc vás zajímá práce pohraničníků. Den je krásný, den je krásný, den je krásný. Co je to za rodiče, co opustí malý dítě? Den je krásný, svět je krásný. Přes každou hranici se dostaneš, jen musíš vědět kudy. Koho zastřelili? Pohraničníci zastřelili ty Poláky, co jsme slyšeli. Ať kluk ví, kde žijeme. Víš, kam půjdeš, až babička a dědeček umřel? No kam? Z funusu rovnou do dětského domova. Ale já se nechystám umřít. Nemůžete nám kluka jen tak mírných stydných zebrat. Vypadni. Co kdybych ti prozradil, že pod Moravou vede tunel? Ale kdyby ten tunel existoval, tak tě já osobně zavedu k rodičům. Šťastí je náhoda, čo ty máš šťastí. Jak jsi se sem dostal, kluku? Ještě vám chci říct, že jsme pro vás založili oddíl mladých pohraničníků a bereme i děvčata.